Dámy a pánové, šťastný nový rok. Dneska bude nový rok o půlnoci, tak doufám, že se budete těšit a vydržíte až do půlnoci. Dneska toto video bude speciální, ukážu vám moje skiny, úplně moje všechno, takže jdeme na skiny. Takže jenom vám tady ukážu ty, co jsou to zásní nebo ne. Takže tu máme třeba tady Snoop Dogga zadarmo, co můžete taky získat. Potom tady máme Santa Sweet Maria. Potom tady mám tu hodně z toho, no ne hodně, ale mám tu Star Wars skiny. Třeba Luka Skywalker. Potom co ještě tady mám? Tady mám toho Jacka Sparrowa, takové hezkého. Ještě, no, tady mám třeba z toho Skibidi Toileta. Tady mám Shotgun X, já nevím, jak se to vyslovuje. Co ještě tady vám můžu ukázat? Ještě tu mám Peelyho, co byl OC sezóně, tak. A tady mám to, a dohromady skinu máme 75 skinů. Kolik budeme mít na příští rok, to já nevím. Tady máme ještě Iron Man. Ještě ten tuhej skin od Machine. Ještě tu mám to Suicworda zadarmo, Messiho. Jdeme se podívat na baťohy. Tady mám třeba, ještě tu mám to. To je Nick R30. Prostě never back down, never. No, tak, ještě tu mám tady jeho paťoch. No, tady ještě mám Snoop Dogga paťoch. Ironmana. Tady je ten zadarmo Peely. Nějaký ty Star Wars paťohy. Mám to i Yodu. Takové hezkého. No, co ještě tady mám? To taky bylo zadarmo. Od Červy Ninja. Jako i tohle myslím, že bylo zadarmo. Tak, další, co je to? Jo, tady ten Skibidi Toilet, paťoch. Tak. Ještě tu máme tohle, co bylo taky zadarmo. Ještě tohle. Tak to bylo zadarmo v Battle Passe. Remix v sezóně. Potom tady máme pickaxy. Tak, třeba od Nicotirty. Potom tady máme ještě od... Jo, dobrý. Potom tady máme Kapitána Ameriku. Duma Mes. Takové hezkého. Ještě tu máme tohle. To je pickaxe zadarmo, ty jsi měl epic nausky. To určitě je zadarmo, ale musíš ještě něco splnit. To jo. Tak. Co to je? To dalšího. Můžete si to ukážu vám. Ještě vám ukážu paťohy. Rychle. Bum. Bum. Tak. Jdeme se podívat na krajtery. Zpátky na začátku, než vám to ukážu. Bum. A zasneme. Ten nebyl za free, když jste dali win v Yodu. To bylo zadarmo. Musíte jste splnit jenom úkoly. Ten nekajto, co mám taky zadarmo. To je za výhru taky, jako i ten nekajto.
ještě tu mám 3 kajty ostávost, takovýhle. A ten nebyl zadarmo, ty jste splnili všechny úkoly. No a ještě tu mám takový to. No, to je asi tak všechno. Takže tu máme třeba další poty a poty máme jenom tohle. Tak, další je trailer. Zase se podívejte. Taky mal. Tak třeba tu máme od toho Black Panthera. Potom tu máme ještě od toho Avatara. Tak. Potom tady je třeba od Hardese. Tady je od sezóny Sungle. To jsem hrál a měl jsem tohle. Tu se jdeme vrhnout na tanesky. Takže tu máme třeba, podívej, máme jich hodně. Můžete se podívat. No, třeba tu máme, zasneme úplně na vrchu. Já ji mám hodně neskinu. Máme tady třeba ten emote z Haspin Hotelu. Jo, já si to stíším. Tak, máme tady od toho, ne Haspin Hotelu, ale od toho fanouška, co to udělal. Máme tady ještě Eminema, auto. Ještě tu máme toho taky Eminema a ještě Eminem taky. Ještě tu je Messi a to je takto. Tady mám i hodně Marvel. To tak. Ještě Star Wars mám 2krát. No. Tady mám ten tohle. Ty za to, když máte troufásko. To je normální základní skin. Další tu máme, co je tak zajímavý. To je Jack Sparrow, jak utíká. Ještě tu mám jeho láhev, kde jeho. No, to možná nenajdu. No, potom tu máme ještě sluníčko. Další tu mám, to je tak všechno. Potom ještě spray. Podívám se na weby, můžete si to pohlídnout. Taky máme jich hodně, taky mám hodně. No. Tady máme od Snoop Dogga. To je jako Nick Erty. Co ještě vám tady můžu ukázat? To je tak všechno. Potom tady máme píšničky, musíte si taky pohlídnout. No jo. Tady třeba mám Espresso. Tady mám potom Never Back Down, Never What. Tak, potom tady mám Green Skinny. Můžete si taky pohlídnout. No, jak takové. Mám tam i Suisovokta tady. No, potom tady mám auta, musíte se podívat, ale to mám jenom ty 3. Ty jsem si koupil. No, to je to auto, jsem si koupil. No, když tady vezmu Nick Dirty, tak je to takový auto. No, kola, to nejsou tak moc, to už vás asi tak moc nezajímá. Ještě se podívám na Lego. Tady máme toho, to vám projdete, tak.
Potom tady ještě domy. No a to je tak všechno. Tak to dejte odběr a like. No, aby jsme tady už na tom kanále měli 1000 odběratelů a užijte si Silvestr. Tak u dalšího videa. Čau.